Tak já tam plynně přejdu a nechci nějakým způsobem prostě teď akademicky shrnovat prostě něco, co prostě dokážou mý kolegové z fakult. Já to takhle úplně neumím a ani to nechci umět v této chvíli, protože si myslím, že i v tom našem společenství, které je tady, tak, že spíš je to takové představení. Já když jsem uvažoval nad tím, jak vlastně prezentovat tady to, co mám, tak jsem si řekl, že to opravdu pouze bude takové prolétnutí toho, co vlastně to portfolio je a jestli ten stav, který jsme pojmenovávali kdysi na začátku, myslím, že to bylo páté naše setkání, tak co se v tom změnilo, posunulo, to můžeme posoudit společně. V každém případě ten účel toho portfolia je poměrně velký, ale není to nástroj, který se tradičně ve školách používá. Není to něco, co je normální, že se používá. A dost často, a já si pamatuju, že na tom pátém panelu tady vystupovala paní ředitelka Fištová ze Zdic. Je to škola, která podobně jako naše škola je zapojena v projektu Pomáháme školám k úspěchu, kde v rámci školy se tvoří dokument, který se jmenuje Plán pedagogického rozvoje školy, takzvané PPRŠ, a kde jsme si v rámci celé sborovny pojmenovávali, kde jsme a kam se chceme v rámci sborovny posunout. A každý učitel, že si potom tvoří svůj plán osobního pedagogického rozvoje. A to není plán práce. To je něco, že teď, protože vím, kde jsem, se chci o něco zlepšit a to zlepšení má proběhnout, já nevím, v tomhle půl roce, ve školním roce, v období dvou let. Prostě je to nějaký můj plán, který úplně nevždy souvisí jenom s nějakým dalším vzděláváním, ale souvisí taky s tím, jakou podporu já si k tomu jako učitel chci vyžádat. Zlepšovat se znamená mít podporu a tu podporu získávat. A když jsem procházel v podstatě to, co jsme dávali dohromady, tak jsem vlastně zjistil, že v podstatě moc těch věcí se nezměnilo. Tak konstatovali jsme, že neexistuje systémové zajištění podpory. Ono neexistuje ani dneska. A je otázka, co se v tom může změnit. Opět cílená na úrovni rezortu už vůbec vlastně není funkční podpora. A je to folklor, který probíhá na jednotlivých školách nebo i na jednotlivých fakultách a v rámci fakult ještě na některých katedrách, protože vím, že třeba na pražské katedře primární pedagogiky si student může vybrat, jestli ke státnicím si připraví portfolio a obhajuje portfolio, anebo jestli se nechá, bude zkoušet tak, jak klasicky jsou studenti zkoušení. Ne ze všech předmětů, jenom z některých předmětů. No. Tady historicky, já mám pocit, že se o portfolio mluví. Mluví se, jeden z nejkvalitnějších projektů, který vznikl v České republice, byl projekt Cesta ke kvalitě, autoevaluace. Vznikl, začal být evaluován a používán a skončil v šuplíku. Dneska ho najdete na adrese www.nuf.cz/AE. Tam je těch 30 výstupů, 30 produktů, které ten projekt vytvořil. Některé jsou velice příjemné a nechají se běžně používat. Jsou dokonce validované, protože se používali a dávají nám ve škole nějakou zpětnou vazbu, ale vlastně to není. Já jsem zvědavý, jestli projekt Curriculum, který se nás řídí z RVP, jestli bude umět vytvářet tu podporu, která by třeba umožnila to, abych já jako učitel chtěl si dlouhodobě sledovat své zlepšování, svoji cestu. No, chybí lektorský, mentorský tým, co k tomu říct. My třeba ve škole, ale zase je to díky tomu, že jsme to poznali v rámci projektu Pomáháme školám k úspěchu před 12 lety,
tak jsme měli ve škole a máme do dneška mentora. Začali jsme párově učit. Teď jsem měl hloubkovou inspekci ve škole a inspektoři byli šokovaní tím, že ve 20% výuky probíhá párová výuka u nás ve škole. Že 1/5 hodin jsou 2 učitele ve třídě. Což je poměrně hodně, ale vemte si už jenom to, že 2 lidi jsou ve třídě a společně plánují výuku, vedou výuku a vyhodnocují dopad svého učení na učení dětí, tak tam probíhá to naše učení. My si uvědomujeme na důkazech učení dětí, na učení dětí, jestli jsme dobří učitelé, co děláme, jak to děláme a co máme zlepšit. No, není to učení. Jestli toto jsem schopen zachytit v portfoliu, například na důkazech učení dětí. Dlouhodobě u nás ve škole si stanovujeme cíl několik let a teďkom po sobě, že sledujeme dopad výuky na učení dětí. Jsme rozděleni ve škole do hnízd. Ty hnízda, kdy si vznikly díky plánu pedagogického rozvoje školy formálně, dneska jsou neformální. Někdo je víc, se cítí být víc čtenářem nebo pisatelem, někdo se chce rozvíjet, učíme se venku, jiný chce se víc podílet na rozvoji cizích jazyků, protože angličtinář má k tomu blíž. A ty hnízda si ze svého středu volili své interní původce, tak to nazýváme díky projektu Demokratická kultura, který jsme si napsali. Ale díky demokratické kultuře pomáháme školám k úspěchu. Máme ve škole asi 15-16 lidí, kteří mají snížený úvazek aspoň o hodinu nebo o dvě. A jsou v roli těch podporovatelů těch lidí. Lidi si je vybrali. Oni nebyli jmenovaní vedením školy. Protože být mentorem není trafika. Já musím být nejenom odborník, lidsky dobrý, ale mě lidi musí chtít. A když mě nechtějí, tak to moje pomoc nebude vyžadovaná, nebude hledaná. A to jsou třeba kulturní věci, které v podstatě, pokud promění školu, tak se něco v těch školách může změnit. Ale hodně s tím souvisí právě to portfolio pedagoga, protože já si sleduju tu svoji cestu té proměny. A buď to chci, nebo nechci, buď to zjistuju, že to je pro mě prospěšné, anebo není. No, co jsme tam měli dál? Nezajištěná regionální podpora školám v rámci, no tak to není, to prostě víme, že to nefunguje a že já jsem zvědavý, co s tím udělá střední článek. Očekával jsem, že střední článek bude víc tou pedagogickou podporou do škol v té lokalitě. Ono to tak nevypadá, že jo. A vlastně tady nedochází ke změně ovlivnění té pedagogické kvality. To, že já se zaměřuju, vemte si, kdyby nebylo RVP, řekl se ne, to stávající nám stačí, ono nám opravdu stačí, já mám pocit. Ale zaměříme se teď 10 let na to, abychom víc rozuměli tomu, jak učíme. Tomu, kde jsme my jako učitelé. Snažili se porozumět tomu, kde jsou děti, jaké jsou jejich vzdělávací potřeby. A tohle se naučili. Změní se něco v českém školství? No výrazně víc. Jo. A ten dokument sám nic nezmění. Jo. O fakultách jsem mluvil. No, podpora není vnímáno jako celoživotní průvodce vzděláváním. Jsou lidi, kteří, neznám jich mnoho, možná, když se si představíte lidi, které znáte, není moc lidí, kteří si opravdu dlouhodobě zakládají věci, které dokládají jejich proměnu. Ve školách říkáme, že děti si zakládají portfolio. No, já myslím, že si velice často to pleteme, že my jim zakládáme něco sběrného, k čemu říkáme portfolio, ono se to víc týká předmětu, než toho, jak jsem se naučil třeba číst naučný text a mít portfolio k tomuto, protože tam probíhá nějaké moje zlepšování. Dělá to některý z vašich učitelů? U nás taky ne teda. Ale máme přírodovědné portfolio, protože učíme přírodopis a děcka si zakládají pracovní listy, ale to není portfolio. A proč to říkám například u dětí, protože ani my dospělí si neumíme vlastně to portfolio pořádně vést. Portfolio není sbírkou dokladů ukončeného vzdělání. Portfolio je, že já si plánuju svoji cestu zlepšování, zakládám si k té cestě nějaké doklady, k ním získávám třeba zpětnou vazbu nebo nějaké jiné důkazy mého učení, potom selektuji a nechám si výběrové portfolio a to třeba přináším k rozvojovému rozhovoru s vedením školy nebo s někým, kdo podporuje moje zlepšování.
A když to takhle funguje, tak je to dobře, když to takhle nefunguje, tak je to na nic. Jo. Moje kolegyně, na výborná výtvarnice, metodička, její portfolio, to jsou obrovský šanony, plný věcí, ale ona v tom má pořádek a systém. A je prýma, že si to sleduje, ale není to, už je to její práce, už je to, tady mám to, jak učím. Je to taky portfolio? No možná jo, já nevím. Ale není to to zlepšování, jo, protože ten, s tím portfoliem by mělo být v souvislosti, tomu je zlepšování, já chci být lepší učitel. A v tom portfoliu dokládám to zlepšování. A to je ta osobní cesta, podle mě, která potom může být v něčem širším. No a blížíme se k závěru. Nevím, jak odborná platforma toto ovlivní, protože vládne v našem školském terénu mnoho neschod a mnoho neladů. A tady teď jsme slyšeli, že i vlastně vys neučitel a další termíny, že vlastně používáme moc slov, ten náš slovník je nesrozumitelný velice často, že je potřeba hledat tu srozumitelnost, aby jsme se vůbec byli na něčem schopni dohodnout. A jak jsem říkal, je to kulturní záležitost, protože sledovat svůj odborný růst, svůj profesní růst, to by mělo být normální. Ale mělo by se dostat do života školy, do té kultury školy. Smutné je, že to umůžeme a snažíme se asi ovlivňovat v některých školách, ale neovlivňuje to jako ten systém. No a ty podmínky, které v podstatě náš pátý odborný panel tam tak nějakým způsobem pojmenoval, tak víceméně vnímáme, že tady v těch předcházejících příspěvcích taky už zazněly. Ano, chybí legislativa. Jsou problémy s akreditacemi a vůbec s tím, jakým způsobem se získává další vzdělávání. Neučitelé, kteří absolvují učitele na život, tak se stávají učiteli. Opravdu je to tak. Ne, oni získají nějaký výcvik, ale oni nemají v sobě ty didaktiky a ty další věci. Chybí to tam, nechybí to tam. To jsou věci, které se musí taky vyřešit. S každou vládou se něco mění. No. Strategické řízení vlastně není taky a finance. Teď se máme docela dobře, teď máme ve školách docela hezké rozpočty, tak lidem dáme odměny. A teď jsme se v takovém tom období před Vánočím, možná to děláte taky. Ale vlastně není, jsou to systémové peníze, které by podporovaly takovéto věci. A je to zase ten folklor, který zůstává na té škole, co škola vnímá za kvalitu a jakou kvalitu podporuje. A tím se rozvíjají neuvěřitelně nůžky kvality a vůbec těch potřeb a všech těch dalších věcí. Tak já vám děkuji za pozornost. Kdyby zůstal, protože máte teď možnost nahlédnout do jednak výstupů, ale možná úplně přímo otevřít tu debatu, co vám běží hlavou, co chcete otevřít, můžeme na to reagovat. Děkuju moc. Ještě taky rozdávám, tady jsou ty výstupy z těch panelů. Tak Vítek tam ve své prezentaci zmínil ty výstupy, ale já jsem vám je rozdal ještě tištěné. Tak jak to téma vnímáte? Co vám běží hlavou? Co mě běží hlavou, tak že se po nás víceméně portfolio zaměstnanců nebo pedagogů chce, nebo vím, že je požadováno. Nicméně já jsem se s ním ještě, jako, což teda není divný úplně vzhledem k délce mé jako praxe ve vedení mateřské školy, ale že jsem se s ním ještě jako nesetkala, že vlastně nevím, jak by právě takové portfolio mělo vlastně vypadat. A že, ale zase teď říkám, jsem se setkala s tím, že Česká školní inspekce, která byla ve vedlejší mateřské školy, tak doporučovala paní ředitelce, že by bylo vhodné je založit, že sice to není nikdy legislativně ukotvené, že by to bylo povinné, nicméně, že to samozřejmě doporučují. Tak jestli by bylo možné nějak jako nastínit ještě, nebo pobavit se, jestli teda někdo ještě další má zkušenosti tady s tím, jak by mělo vypadat profesní portfolio pedagoga. Profesní portfolio pedagoga v našem případě, tak jako používáme v projektu Pomáháme školám k úspěchu,
je opravdu svázáno s nějakým plánem osobního pedagogického rozvoje, kde si ten daný pedagog stanovuje nějaký cíl díky tomu, že ví, kde je, co je z jeho nejbližšího rozvoje. Plánuje si svoje zlepšení, pojmenovává kvalitu toho cílového stavu a vlastně vám si takového plánování pospátku tu cestu, kterou k tomu cílovému stavu bude absolvovat. Pro někoho ta cesta je spojená s nějakým výcvikem, třeba s kurzy. U nás v naší škole pro hodně učitelů je to spojeno s tím, že s někým spolupracuji, že získám od něj zpětnou vazbu, že s někým společně učím a že díky tomu něco poznávám, třeba technikou lesson study, kdy propátrávám opravdu tu výuku a dopad té výuky na učení dětí. A to portfolio je potom, jsou zakládané důkazy, jak se mi daří ten cíl naplňovat. Například, já nevím, my jsme se snažili, řekli jsme si, nemá smysl sledovat 30 dětí ve třídě, ale vyberu si jednu třídu v jednom předmětu a třeba 5 dětí, které budu dlouhodobě sledovat. Tak, abych vnímal, co se v rámci toho školního roku, díky tomu, že něco chci u nich je v něčem zlepšovat, něco chci zavádět, tak jak se oni v tom mění. Zjistili jsme obecně ve škole, jak je to hodně složité i s tím vyhodnocováním potom. Ale jsou to opravdu důkazy, ke kterým získám zpětnou vazbu. Určitě ten výsledek, ten výstup toho portfolia, i když zpočátku to je sběrné portfolio, sbírám všechny materiály, které se toho tématu, těch cílů týkají, tak potom z toho tvořím jakési výběrové portfolio, vybírám opravdu to, kde vidím ten důkaz toho, že díky tomu, že jsem něco změnil ve své výuce, tak je vidět na dětech, které se jinak učí, že se chytají. A nejenom to dítě, které třeba má specifickou poruchu učení, tak zjistím, že tím, že jsem, já nevím, absolvoval mezi tím nějaký výcvik třeba typologie osobnosti, víc jsem porozuměl jeho potřebám, začal jsem pro něj dělat speciálně jiné úkoly než pro jiné děti, tak to dítě se začalo posouvat. A já tam vidím, že to, že jsem se naučil zadávat jiným způsobem úkoly, má dopad na jeho učení. A tam si sleduju ten můj posun. Proč je to takto? No, protože potom o tom s někým hovořím, kdo asi superviduje tu moji práci, kdo ji taky podporuje. A tomu říkám, hele, podívej, ten cíl, který jsem si zadal, tak tady na těchto důkazech, který jsme získali zpětnou vazbu třeba od kolegu, který mi pravidelně se chodil koukat do hodiny a za kterým jsem připravoval ty věci a reflektoval ty věci, tak to nastalo. To je super. Jo, tady zjišťuju, ale že ještě mi nejde to, tomu bych se chtěl věnovat třeba příště. No a i dál. Nemá smysl spojovat portfolio s ničím neuchopitelným. Ten cíl zlepšování toho rozvoje, který si dávám, by měl být pro mě dosažitelný. Ne nedosažitelný. Určitě prostě chci po nějakých etapách nepřeskakuju schodiště. No, takže není potřeba v tom vidět nic složitého a je to stejné, jako kdybych chtěl zakládat portfolio u dětí. A chtěl, aby děti si sledovali něco, co není předmět přírodopis v 7. ročníku, ale bude, já nevím, něco, co chci, aby ty děti něčemu víc porozuměly. V naší škole třeba hodně pracujeme na rozvoji čtenářství a pisatelství, tak to můžou být doklady toho, jak se stávám třeba lepším čtenářem naučných textů. A co s těma textama dělám? A zakládám si něco, kde sledu svůj pokrok, žákovský pokrok. To bych mohl dělat jako učitel, že to. Jakým portfoliem nástrojů jsem vybaven, abych děti takto vedl? Tak by to mohlo být, jo. Nevím, jestli jsem vám odpověděl. Můžu se k tomu zeptat, myslím si, že to je srozumitelný a velice užitečný. My v podstatě na fakultě nenazýváme to portfoliem, ale plánem nějakého osobního rozvoje, pochopitelně, to stanovit si někam tu cestu, byť u nás to je možná trochu širší, ale principiálně je to asi stejné. Ale zajímalo by mě v této souvislosti, jestli ten pedagog si to stanovuje sám a sám si to nějak jako vyhodnocuje, nebo v tom procesu je, pedagog si to stanoví a má k tomu někoho třeba zkušenějšího, s kterým debatují a dohodnou se, jako kam by ten dotyčný měl směřovat. Takže jestli je to jenom na jednom, nebo... No, tak je to, zase použiju ten příklad, který realizujeme ve škole, takže do
doby asi 3 roky zpátky, tak my jsme, protože mám víc zástupců, dneska už teda 4, ale to jsme bývali ještě 3, kteří vedli rozvojové rozhovory, tak jsme si zborovnu rozdělovali do 3 částí a vedli jsme takzvané rozvojové a reflektivní rozhovory. A v rámci těch rozhovorů, na ten rozhovor si ten kantor měl přinést návrh toho svého plánu, který ale mohl konzultovat dopředu třeba s mentorem nebo s někým jiným. Čili on se připravoval na ten rozhovor s tím ředitelem školy nebo s tím zástupci a vlastně přicházel s něčím, co nemuselo být schváleno při tom prvním setkání, kde opravdu rozvojový rozhovor, bavíme se o tom, kde jsi a jestli opravdu to, co si stanovuješ jako ten svůj cíl, je opravdu tvůj cíl. Jestli opravdu to zasahuje to tvoje zlepšování, jestli je to v zóně tvýho nejbližšího rozvoje, jo, jestli prostě je to reálný a jestli podpora, kterou k tomu plánuješ, tak je dostatečná, nebo jestli naopak není moc náročná a škola na ní nemá. Jo. Takže to můžou být prostě různý věci, aby se to dostalo do toho reálna. A my jsme udělali velmi silný demokratický krok. Já jsem se toho trošku bál a takový beran, který je v tomhle netrpělivý, tak jsem se musel stát trpělivým a říkat si, ono to nějak dopadne a nedopadlo to nakonec až tak špatně, že jsme vlastně v rámci těch hnízd, těch skupin učitelů, které vznikaly a tam, kteří si volili svoje interní průvodce. Interní průvodci jsou lidé, kteří vedou to hnízdo. Přitom není to aspirace, že to jsou nejlepší učitelé toho hnízda, ale mají důvěru svých kolegů, že budou dobře organizovat jejich setkávání a prostě tyhle věci, tak dostávají ještě podporu externích průvodců a mentorů, aby zvládli vést rozvojové rozhovory se svými kolegy v rámci toho hnízda. A oni si specifikují cíl toho hnízda, který modifikují pro každého toho učitele. Každý učitel si modifikuje ten svůj cíl nakonec toho a ty interní průvodci mají, to je jejich role, s těmi lidmi se bavit o těch cílech, pomoct jim dotvořit ten jejich plán osobního pedagogického rozvoje, ten jejich popr. A vlastně moje role je pouze schvalovací ve výsledku. Takže já dostávám hotový dokument, který je předjednaný, pojednaný a jenom pokud bych měl zásadní výhrady financování třeba něčeho, tak otvírám diskuzi prostě s tím člověkem, jinak to beru, je to cíl, který si dáváš, který prostě máš zkonzultovaný a je funkční. No. Posunuli jsme termín toho pojednávání, takže teď s jakýmsi skluzem, protože nás trošku zdržela i ta inspekce, před Vánocem budu dostávat všechny popy a přes Vánoce budu číst. Jednou do roka. Jednou za rok. Jednou za rok, ano. A to pojednávání je v listopadu. Měží celý listopad a protože jsme v říjnu měli inspekci, jak se to malinko pozdrželo teda, ale to bylo každý rok, ale to je v podstatě je to jedno. Jo, je to tak, jak se to prostě povede. No, ale je to, rozumíte, musí to být chtěný dítě a chceme, byli bychom rádi, a to je naše přání, aby každý jednak byl někde v nějakém svém hnízdě a aby každý měl popr. Ale upřímně řeknu, že každý rok z několika jednotlivci se to nepodaří. Ale nejsou to desítky z těch našich 85 pedagogů. Jo, takže zase na druhé stránce tlačit úplně na pilu. Musíš to mít, jo. Já si myslím, že to nemá smysl. Trošku je na to vázaná ta podpora. Jo, chceš být podporován, že vemte si ono další vzdělávání, stáže na jiných školách, nevím co, to stojí školu hrozný peníze, on si to nikdo neuvědomuje, ale to, že za něj suplujeme, že ho uvolňujeme, platím mu cesták, to jsou potažmo další a další peníze, které jako s tím jsou spojený. A je to benefit pro toho člověka v podstatě. Lidi to taky takhle nevnímají, že to je benefit. No. Berou to jako samozřejmost dneska, což by nemuseli takhle brát. No. No. Takže tak, no. U několika lidí se to vždycky nepodaří, je to tak, ale u většiny se to podaří. No, někdy nastane situace, že
já nevím, předloni to bylo, lidi chtěli, velká skupina relativně lidí chtěla typologii osobnosti a Jiřka Majerová byla hodně nemocná, která nám školí MBTI, takže třeba tam jim se nepodařilo naplnit jejich cíl z toho důvodu, že jsme vlastně potom nebyli schopni zajistit lektora společně, protože jsme to chtěli po celou tu skupinu lidí najednou. Takže taky nastane někdy taková ta objektivní prostě příčina, že něco potom nejde tak, jak bychom si přáli, ale to je prostě provoz. No takže já bych si moc přál, abych to teda zhrnul jednou větou, že portfolio má smysl tak, když není formální, když se nedělá po čárku, musíš mít portfolio, ale když opravdu já v tom cítím, jako, že to je něco, co mi pomáhá v tom mým zlepšování. A je to poplatný při tom, té době, kdy ho zakládá, rok poté už je to možná base. Ale to nevadí, protože teď pracuju s nějakými důkazy, mě to vede k tomu, abych pracoval s tím v oblasti toho zlepšování, co mi dává tu zpětnou vazbu o mém zlepšování. Případně o dopadu mé výuky na učení dětí, že to je ideální propojení. No, takže nemám to úplně spojený s tím, viděli jsme to ve Slovinsku, že učitel má opravdu tlustospis portfolio a má to část těch certifikátů, má to část, já nevím, dalších nějakých formálních uspořádání a to je nějaká část, je ta toho učitelského zlepšování. Tak je to možný. No. No, tak asi všichni si i z důvodu, nevím, já si taky doma zakládám ty desky, kde mám z těch školení ty papíry. No, je to. Tak vám děkuju za pozornost. Děkuju moc Vítkovi Beranovi. Nevím, jestli ještě vám rezonuje nějaký dotaz nebo něco možná. Já bych jenom chtěl k tomu dodat, protože dokud to máme všichni v čerstvé paměti, já si myslím, aby tenhle ten nástroj byl efektivní, tak vždycky asi bude muset zůstat v té dobrovolné rovině. Neumím si představit, že by to byl povinný nástroj, protože pak to prostě, ta podpora a těch lidí, kteří se na tom podílí, na té škole, je tolik, že to není žádný systém jakoby státní schopen zajistit nějaké mentory a nějaké další věci a konzultanty v té škole a tak dále. To znamená, to vždycky bude na tom klimatu v té škole, aby ten učitel měl tu důvěru se nám obracet na ty ostatní, mít vlastní potřebu se takhle zlepšovat. Takže neumím si představit, že by ten nástroj byl jakoby vynucen. Ten prostě bude vždycky ten jakoby dobrovolný, ale o to víc bychom se měli snažit, aby ty učitelé ho chtěli mít na té škole a hlásit se k němu dobrovolně. To je jedna věc, co říká Žardo, a druhá věc je, že prostě tento stav, který teď jsem popisoval, tak nám trval 15 let, prosím vás. To je 15-letá cesta v Kunraticích, aby jsme se dostali tohohle z toho stavu. To není to, že to vzniklo prostě za rok. Jo, čili to je fakt postupný, procesuální záležitost. A může být urychlená, ale to jsme u těch podmínek, které musí někdo nám v těch školách musí zajistit. A pokud ty podmínky budou, tak se něco urychlí. Ale prostě to porozumění tomu, že to potřebuju, to se to neurychlí. Já si to nejdřív musím vyzkoušet a musím zjistit, že to není pro mě ohrožující, že to je podporující, že to je vlastně pro mě dobrý. Jo? A potom to budu chtít, ale jinak to prostě nefunguje. Jestli mohu reagovat, souhlasím s tím, že jako vynucovat portfolio pedagoga a všude stejně, to není cesta dobrá, ale zajímalo by mě, jak byste viděl portfolio studenta v tomhle smyslu povinnosti a nějaký standardizace. No, já si myslím, že jako výstupem, tady jako narážíme na jednu věc, a to je taková ta jakoby předávání si nějakých jakoby výstupů k těm lidem. Pokud student studuje na vysoké škole a tam 5 let něco prostě se sebou jakoby dělá, ta škola na ně nějak působí a on by měl o tom podat nějaké důkazy, že se mu na to nějak daří, tak to portfolio, kdyby on ho předložil mně a já bych na tom viděl už ty důkazy toho učení, že čím prošel a byly tam nějaké jakoby už i plody jeho práce, že už on sám dokáže to okomentovat, vysvětlí mi to, tak mě to velice jakoby usnadní vůbec jakoby vybírání si toho uchazeče. Jo? My třeba pořád, i když je to kvalifikovaný učitel a má vzdělání, tak já vždycky chci, aby u nás odučil minimálně 2 hodiny, abych ho viděl učit. A může mít diplomy, může mít 3 vysoké školy, ale já ho stejně chci vidět učit.
A to mi dá hrozně moc. A ještě chci, abych ho neviděl sám, ale aby ještě tam byl někdo jiný a pak si o tom prostě popovídáme, jak se nám ten člověk jevil. A toto, kdyby prostě ještě bylo k tomu možné nahlédnout, tak by to bylo ideální. Stejně tak narážíme, proč dělat komplikované a drahé přijímačky na střední školy. Kdyby základní škola vybavila žáka takovýmto portfoliem, kde by byly důkazy o tom, že umí, on by to předložil na tu střední školu, tak by prostě jednoznačně ta škola si vybrala a věděla by, do čeho jde, co v tom člověku je. A ten člověk už by se mohl být vyprofiloval na nějakou tu školu, tam by předložil ty důkazy, proč tu školu chce, jaké k tomu má předpoklady. A ta škola by zajásala. Ten člověk by byl v klidu, žádný prostě nějaký, jo, prostě nějaký přijímací řízení s nějakým dalším schvalováním. A ten proces by byl plynulý. Ty děti by ty studenty by takhle v tou vzdělávací soustavu prostě šli, až do té práce by nastupovali a předkládali by něco, co je o nich něco vypovídá. A mohli jsme si ušetřit nějaké stresující prostě zkoušky a přípravy na klíč, na nějaké styl testy. To prostě považuji za úplně zbytečnou věc. Prostě. Jedna věc a druhá věc, já si budu taky reagovat, že je to, pane profesore, nástroj, který učíte ty studenty používat. A je to věc, jak u vás ve škole vyučujete a jak si ověřujete dopad té výuky. Takže portfolio může být pro vás krásný důkaz učení vašich studentů. A opravdu ta, když zejména ten student něco dělá na jeden semestr a více semestrů, tak vlastně si sbírá poměrně hodně materiálu, který potom může obhajovat. Takže když já naučím toho studenta používat portfolio, toho žáka na základní škole naučím používat portfolio, tak ho vybavuju do života něčím, co se může hodit potom v tom profesním dospělém životě. Já jsem neočekával nic jiného a souhlasím, ale to, co jsem jako v tom podtextu říkal, jestli ještě nějaká jako standardizace, s čím jako se potýkám já na fakultě, tak jsou různé obory a představa, co by mělo být v portfoliu a co má říkat. Jo, ta myšlenka, kterou tady jako vnímám jako ta cesta, kde se zlepšuju, to je to, co bych se podepsal a líbí se mi. Ale ne všichni ve všech oborech to vnímají potom stejně. Každý si pod tím portfoliem trochu představuje něco trochu jiného. Tak proto jsem se ptal, jestli jsme schopni jako udělat nějakou povinnou standardizaci představu. A to, jako asi většinově se shodneme portfolio, určitě ano, ale jak má vypadat, už to je mnohem, mnohem složitější. Tak moc krát děkuju za tu debatu. Nevím, jestli ta debata, nejste tu o to, abyste pozorovali debatu panelistů, ale naopak, abyste mohli vy debatovat třeba i s panelisty, tak to vracím vám, jestli vám něco běží hlavou a chcete to komentovat, ano. Pane ředitele, vy jste se oba zmiňovali o tom, že provádíte nějakou typologii osobnosti. Tak jsem se chtěla zeptat, co to je konkrétně za typologii, jestli je to podle Schindlera nebo něco jiného, jestli teda školíte sborovnu, aby si to prováděli ve třídách, kdo vám ji školí, jestli i vaši pedagogové procházejí tím, že zjišťují, co jsou za typ osobnosti. Moc mě to zajímá, řekněte mi všechny informace, prosím. Prosím, stručně. My používáme typologii osobnosti MBTI a MBTI. A je to typologie taková ta 16. písmenková, kde já vlastně zjišťuju podle těch posledních písmenek takové ty 4 základní skupiny, které mám ve třídě, v každé třídě. A já nemusím vidět úplně do žaludku každému. Můžu si uvědomovat sám své chování, ale uvědomit si pragmaticky, že přede mnou jsou různé děti, které mají různé učební styly. A bohužel my velice často, my učitelé, děláme jednu zásadní chybu, že svým učebním stylem a svojí osobností válcujeme ty děti. A musíme si uvědomit, že každý jsme jiní, hlavně ty děti jsou jiné a nemáme je válcovat. Jiřina Majerová, když si zadáte Jiřina Majerová MBTI, tak vám vyběhne určitě na ní fura v odkliku, ona má i svoji nějakou vzdělávací agenturu, nebo to školí Šárka Miková, ta je tady v Praze, Jiřina je tam někde v jižních Čechách u Kletěch, tam někde v Blanském lese, tam sídlí a je máme rádi, myslím, že i Jardo u vás oni působí, ne? My se snažíme, aby prošli vlastně. První fáze je, že se dělá typologie osobnosti každý ten dospělý sám na sebe.
a pak vlastně následuje třeba s ročním nebo s dvouletým odstupem vlastně typologie žáků. No a vlastně my už to teď budeme dělat vlastně jako i po třetí, protože jak vlastně přichází noví učitelé, nebo vlastně někdo třeba odchází, vlastně třeba na mateřskou hodně nám chodí, tak aby to všichni nějak věděli, o co běží, tak aby to absolvovali. No a pak ještě využíváme vlastně kritické myšlení, kde zase využíváme potenciálu tedy školy v Kunraticích a tam vlastně zase chodí učitelé, na, aby věděli, co to vůbec znamená, nějaká struktura hodiny, nějaká evokace, učení, reflexe a prostě další věci, aby ten učitel věděl. No. Moc krát děkuju. Poslední nějaká příležitost pro vás? Tak dostali jsme se úplně na úplný závěr, tak chci moc poděkovat jednak vám, že jste vydrželi, to je vždycky taková hrana, ta poobědní a tak dále. Chtěl bych moc poděkovat, ještě to vemu takhle odprava, panu děkanu Pickovi, Monice Brodské, Jaroslavu Střeštíkovi, Vítkovi Baranovi, Evě Keclíkové a Jitce Karlecové, říkám to dobře? Brabcové, pak jsem to úplně poplet, výborně. Takže to jsou ti, kteří se na našich panelech a našich setkání podíleli. Chci možná jenom připomenout, že portfolio má, vlastně obsah portfolio má zpracované aktivita začínající učitel na Bídce. A určitě odkaz na e-learning. Odkaz na e-learning také vede na portfolio. Děkuji. Tak, a jak děkujeme taky Danovi a Janatovi, který nás dlouhodobě provázel. A vám pošleme samozřejmě ostatním, pošleme odkaz na všechny výstupy vlastně všech panelů, protože to sbíráme dohromady, je to v jednom úložiště, takže třeba vám to bude někdy užitečné. Tak ještě jednou moc děkujeme, přeju vám všem hezké adventní dny, no a samozřejmě blížící se Vánoce a svátky, nech tě máte v pohodě a klidu. Moc děkujeme ještě jednou, děkujeme, díky. Thank you.